Nacházíme se v obci Střemošice na okrese Chrudim a v sále zdejšího kulturního domu budeme vyhlašovat soutěž Vesnice roku 2010. No tak máme už vítěze a zlatou stuhu dostává právě obec Střemošice, která potvrzuje to, že vítěznou obcí nemusí být velká a bohatá obec, ale hlavním kapitálem téhleté malé obce jsou šikovní lidé. To má svůj důvod, protože dneska jedná s premiérem o dofinancování finančních prostředků z Evropské unie, které pokládáme za velice důležité i právě pro venkovské obce, zejména z regionálního operačního programu. Buďte nám vítáni, vážené hosté, vy paní Nataši čaj na stůl noste. Dělanka patří mezi nejnovější obyvatele naší zdi. Nebydlí u nás tak moc dlouho, ale nám sama to víš, jak dlouho tady žiješ. Já tady žiju 2,5 roku. A proč nám odkud se přistěhovala? Ano, já jsem se přistěhovala od Německa a od Teplic. Ich gehe in Schule und ich bin 9 Jahre und ich war 10 und ich gehe in die 4. Klasse. Aber wo ist Schule? Schule ist in Řepníky. Takže já chodím do základní školy, půjdu do 4., bude mě 10 a chodím do školy do Řepníky. Tak je to taková hračka, jak bych to mohl říct, ale trošku profesionální, upravená. Je to v podstatě jojo, kde se nachází ložisko přímo ve středu. Není tam klasický fixní střed, tím pádem, když nahodím jojo, tak nám se slípuje a udržuje tu rychlost. Jo, drží dole a nevrací se nahoru. The faster you're falling, the step is taller. You never really get closer, the easier you are.